Takže ahoj, ahoj. Dneska skulíme tady to seno. A máme pro krabičky nějaké papání. Tak jo, jdeme na to. Jsem jen louku udělal. Se vrhneme tady na tu, no. Tak skulovač ten mám půjčený, ten jsem si ještě nekoupil, to jsem si půjčil. Pojď. No kukuřice ne, ale nevadí. Když mi kukuřice přiberem. Jak se omlouvám, že jsem dlouho nic nevydal, žádný farming, protože jsem na Maroce a ležel jsem docela v brutálních horečkách, takže už dneska se mi udělalo trochu líp, tak já to určitě i poznám podle hlasů, protože to je šílený. Tady už vápním tady na tom mém poli, že tady jsem si koupil chalupu. Bajdu. Strom a to pak vratka. To je po týdnu spadla ten zelenka. Ty jo, co s vlastním hlavodem, ty jo. A mi bubne ovladač.
udělat úvratě a uvidíme, jak mu to půjde, no. Tak a to, že jsem dělal zemědělství, tak jsem pěkná lama teda. Padni. Tak už bavlnu jsem sklidil, ještě jsem ale balíky neprodal, ještě tam mám jedno pole bavlny. A ještě musíme sklidit slunečnicu. A budu mít všechno, no tak. Přečkat zimu, všechno zase a... No, uvidíme, no. Nic, nevím, že pošlu a jde. Takže mu to půjde. Takže jo, jinak jsem koupil manipulátor, musím to obilí vyvozit. Jsem tady navozil jak to, tady jsem vlečku koupil novou. Kombajn je furt stejný, akorát jsem koupil adaptor, tady mám zasraný ten. Výběrný vůz. Tady mám lištu na kukuru a slunečnicu. Tak tam jsem koupil silo. A jinak tu nemám nic nového, no jinak asi nic. Jo, lištu jsem prodal, tu co jsem měl, tu honibí. Ta byla strašná, ta byla moc velká. Ta jako vážně stála za prd. A tak jsem koupil klasickou John Deerovskou. A protože to stala teda, no. A jinak nic tady, no. Garáží nic. No tam mám mačkač, je klasika. Tady máme Ligla, překládací Master, mačkač. No a tady mám vlastně balíky té bavlny, co jsem sklidil. Zatím jsem to neprodal, prodám je. Ale zatím ne, no. Takže tady mi stojí. Tak jo, tady mi tady, no, už to mají. No, to musím potom dodělat, no. Hej. Co vymýšlíš, kamaráde? Neuděláš tu úrad, jo? Kašleš na to, jo? Můžeš zvládnout. No, zvládneš to? Zvládne to, protože je blbec. Jako vážně většinu, kde byla, jsem neviděl, že tady toto. Tak, tak se člověk musí chlamat. Tak jo, no. Si to teda udělám sám, když ty seš tak blbej, vole.
Ach jo, ach jo. No určitě, kdybych to někdo hrát jako online, byl bych rád, že? Na tuhle velkou mapu samotný, to je docela hardcore. To si můžeme určitě někdy domluvit a... ...pohrát. Ale kdy to máš teďko? Tak, tady máme já prasaka. To je švíhnava. A prasaka to je švíhnání. Prasaka. Prasavec. Jsem se na něj dával bacha, bo on je úplně jeli to. Tak. Snad dáš, no, ne?
chalupa.
Ale už je na zavazení, jeď, řídí.
teda. Dneska už ukončím, aby se vám video líbilo. No, bude líbit spíš. Dneska už teda zabalím. Tak teda, ať moc dík za sledování, dobrá za nějaký like, odběr, komentář. Takže, díky moc teda. Díky moc teda a budu rád teda za nějaký komentářík, jestli se vám líbilo nebo ne. Tak jo, tak zatím teda ahoj.